Krásný den, plamínci, vítám vás u dnešního dalšího videa. A dnes to bude takové krátké pozvání, protože jsem se po delší době rozhodla uskutečnit opět skupinové konzultace pro všechny, kteří jsou na dvojplamenné cestě, duchovní cestě nebo cestě transformace, nebo třeba cestě k životní harmonii, záleží, kdo se na mě právě teď tady dívá. A tady ta skupinová konzultace bude 16.6.2023, to řekla dobře, takže zkrátka 16. června tohoto roku. Bude to od 19 do 20 hodin, je to večer, je to pátek, takže pokud byste se chtěli posunout, nevíte si na své cestě rady, potřebujete nějak pomoci nasměrovat, ať už je to staréhokoliv tématu, které jsem před chvílinkou řekla, tak určitě můžete využít tady té situace taky a nabídky. Místo je tam vlastně jenom pro 5 lidí, tak abych se vám mohla opravdu každému z vás věnovat a aby tam každý z vás měl prostor a mohl dostat právě ty odpovědi na své otázky. Takže v podstatě to funguje tak, že si připravíte téma a otázky, ve kterých byste se chtěli posunout, tak abych vás mohla potom nasměrovat, poradit, co a jak, kam zamířit, co dělat, abyste se cítili lépe nebo abyste vyřešili ten daný problém, který budete chtít. Takže pokud budete chtít a máte zájem, tak určitě se na vás budu těšit. Já více informací a přihlášky nechám dole odkaz tady pod videem, abyste si mohli přečíst více informací a kdo budete chtít, můžete se i rovnou přihlásit. A já se teda budu těšit na všechny z vás, kdo se rozhodnou společně se mnou jít dál, kdo se chcete posunout nějakým směrem, kdo máte nějaké nevyřešené otázky a dotazy ohledně tady té dvojplamenné cesty a potřebujete nějak poradit, tak klidně můžete. Je to i levnější samozřejmě než individuální konzultace jako taková, kde už se věnujeme přímo těm technikám. Tady ty konzultace jsou spíše o tom, abych vás dokázala nasměrovat a vyřešit nebo pomoci vám vyřešit ten problém, který vás vlastně trápí, a zodpovědět vám ty dotazy a otázky, které máte. Jo, takže pokud byste chtěli, ráda vás tam uvidím. A pokud někdo chcete se již posouvat opravdu dál a být i na téhle cestě šťastní a spokojení, tak samozřejmě můžete využít už přímo online kurz a nebo pak samozřejmě individuální konzultaci, kde máte celou hodinu mě samotnou jenom pro sebe a kde už se opravdu naučíme všechny techniky, jak pracovat s tou energií a samozřejmě to i potom vyčistíme, zharmonizujeme, což samozřejmě u té skupinové se takhle individuálně dělat nedá. Takže, ale kdo cítíte, že chcete, ono je to zase ta skupinovka, je super v tom, že zaprvé zjistíte, že na té cestě nejste sami, že je vás víc. A samozřejmě někdo pak přihodí nějakou otázku, někdo druhou a vznikne taková super komunikace a dá se vyřešit takhle spoustu problémů, které vás třeba trápí a na které byste chtěli znát tu odpověď. Takže já se budu těšit na každého z vás, kdo se pro to rozhodne. Více informací máte dolů pod videem a já se budu těšit buď na konzultaci, nebo třeba v online kurzu, nebo při nějaké individuálce, nebo v dalším videu. Tak jo, mějte se hezky a těším se na vás. Ahoj!